A já si myslím, že můžeme začít právě tím, že se v éteru s posluchači přítomnými diváky v Radio Vinohradská 12 pozdravíte vzájemně s mým dnešním hostem herečkou Eliškou Valcerovou. Dobrý den. Dobrý den. Já začnu Eliškou něčím, co tak život přináší vlastně nečekaně. A vůbec nechci začít smutně. Já chci prostě jenom začít s úctou, protože to tak cítím. Takže to je i mimo jakékoliv moje přípravy. Jenom celý den dvojka samozřejmě od rána si připomíná Mekyho Žběrku. Myslím, že nás to všechny každého svým způsobem podle našich vlastních rozměrů, zážitků s ním zasáhlo včera. Takže bych jenom chtěla Prostě věnovat mu tuto vzpomínku, tento kousek a vlastně se zeptat vás, Eliško, vy jste se nějakým způsobem třeba znali, máte na ní vzpomínku, nebo na ní vzpomínáme jenom jako posluchačky v tuhle chvíli, jen tak letmo cokoliv spontánního k tomu. No já si vzpomínám, že on byl vášnivý obdivovatel a ctitel Beatles, on říká, že vlastně díky Beatles začal hrát a, a se stavil kapelu jako kluk, už prostě se tomu začal věnovat a samozřejmě to je i moje mládí Beatles pochopitelně a jednou tady byl e, ve Vysočanech Paul McCartney a on se k němu chtěl dostat. A já si pamatuju, že my jsme tam na tom koncertě byli, děti nám koupili lístky a my jsme byli úplně přešťastní, protože jsme najednou viděli toho, toho svého jednoho, jedno, jednoho Beatlesáka a on se tam opravdu dostal, ta produkce mu to zařídila, tak jsme viděli v dálce, protože to byl obrovský areál, tak jsme viděli v dálce toho Mekyho, jak on šel s kytarou v tom futrálu, asi mu chtěl něco zahrát, nebo nevím, jestli byli tak domluvení a běžel se podívat na toho, na toho Tak, to je, tak ho mám zaznamenanýho, jak byl, jak nadšený, jak prostě úplně zářil, že se s ním setká. Tak to, to když jsem ten dneska, nebo včera slyšela, že, že nás opustil, tak jsem si říkala, no ale splně si několik svých snů. Myslím, že to je krásný obraz pro Mekyho Žběrku. Děkuji za něj, Elišce. Tak když už se nám takhle díky němu dostala ta hudba hned na začátek našeho povídání, Beatles asi všichni chápeme, Paula McCartneyho. Ještě něco, Eliško, co by vás dneska přitáhlo na koncert? Je něco, co vás třeba i z nové tvorby zaujímá? Nebo už je to řekněme jiné generace a, a máte svou hudbu, Co byste vyrazila? No tak já samozřejmě poslouchám hudbu moc ráda a když se mi nelíbí, tak si přeladím. A na koncertě jsem naposled byla pozval mě na Vojtovi Dikovi, který měl koncert v Rudolfínu se svojí kapelou B-Side Band a přišel a řekl, že tady vždycky zní jenom vážná hudba, a že on dneska večer to auditorium postaví na nohy. A pravda, že jsme na konci všichni stáli ruce nad hlavou a zpívali jsme s ním a tančili jsme v tom Rudolfinu. Bylo to jaksi nepatřičné, ale bylo to krásné. Hm. Já totiž. Neptám úplně náhodou, protože já vás tak cítím od školy, my se k tomu dostaneme, já se k tomu chci dostat, protože málo kdo se s vámi povídá jako se svou učitelkou herectví přirozeně. Tají se všichni vlastně, já nevím, na ředitelování, na hraní, ale prostě mám pocit, že vy tako umíte s mladou generací a že jste vlastně vždycky v kterémkoliv čase vlastně ráda s tou mladou generací na jevišti, asi teda na koncertě, asi i v tom učení. Cítím to správně? Asi ano, protože já myslím, že mladí lidé tě, tě osvěží a když je umíš poslouchat, tak tě hrozně obohatí. A já si pamatuju, že když jsem měla váš ročník, a ten ročník je velmi slavný, všichni jste na zajímavých místech a sleduju vás pořád, tebe mám na očích skoro denně, teď v poslední době. Takže já jsem na to velmi pišná, ale jestli si vzpomínáš, tak si taky pamatuju, že jsem vás nutila, abyste hodně četli. Abyste se připravovali na práci, abyste e, rozuměli tomu, co děláte, protože jsem vám říkala, že hloupý herec se pozná nejvyšší za dvě vteřiny. A takový já se vykrývám palcem. To není vidět v rozhlase, ale já jsem vám to tady musela předvést. A takže já jsem moc pišná na to, co dosáhli moji žáci. A, tu mladou generaci opravdu ráda sleduju. A i když jsem ředitelovala kdysi v divadle, tak jsem pořád chodila na Damu a sledovala jsem, sledovala jsem mladé posluchače Damu jamu, i Jamu, protože mi nám posílali takové biltény a ráda jsem je přijímala do divadla a zase ten soubor omlazovala. Takže mladí lidé mě baví. To je krásné, víte, jak my si nemusíme dneska nikoho zakrývat palcem. A tady v blízkých setkáních nikdy nemusíme zakrývat palcem. Eliška Balcerová, náš dnešní host. Eliška Balcerová je naším hostem. Samozřejmě, že nám to nedá, že během písničky prostě vzpomínáme na ten čas na škole, že taky od té doby, tak abychom si jako na kafy o tom povídali, to se prostě nestalo a je tu nějakých 25, 28, 28 let pryč. A já jsem to Eliško dneska ráno počítala. Já jsem teď stejně stará, mladá, prostě ve stejném věku, jako jste byla, když jste nás učila. A to mě jako dostalo, musím říct. To a. je pravda. A to, a, a to je hustý, promiňte, na tom životě. To je hustý. <laughs> Ale, tak přemýšlím, že bych teď šla učit. A vy jste učila, my jsme byli váš vlastně první ročník, to ano. znamená, jak si, jaká skripta, nová škola soukromá, to byla vaše srdcová skripta? Prostě jste si to tvořila sama? Jak no, bylo? Pravda je, že jsem některá skripta ještě měla schovaná z, ze školy a taky už jsem prostě v, tém, v tom oboru dlouho pracovala, takže už jsem měla jakousi zkušenost. Já vždycky říkám, že člověk, který herectví nejde moc učit, tam můžete předat jenom svoje osobní nějaké zkušenosti, nebo, nebo jak na to můžete předat těm dětem, protože mnohdy režiseři říkají připomínky, kterým mladý herec nemusí rozumět, tak já jsem tak to převáděla vždycky do té, do té herecké řeči. Ale herec, který není v praxi, v divadle, tak nemůže učit. Musí prostě ty současné trendy a přenášet na ty mladé lidi to, co se dneska v divadle děje. Někteří kolegové třeba ani učit neumí. Někteří umí jenom předehrát. Ale postavit roli, dobře mluvit na jevišti a dobře se i pohybovat na jevišti, to je to, co asi by na té škole člověk měl umět, a mnohdy ty žáci mě říkali, já jsem mluvila s mnohými studenty, kteří absolvovali, že se na, na škole toto nenaučili. Tak já jsem se snažila vám předat tohle. Mm, ano. A já jsem to právě vzpomínala, že opravdu z toho vycházím, z té báze. Že přijde mnoho různých zkušeností, ale to je opravdu báze a základ, co jsme dostali, včetně jisté kultury chování v divadle. Pamatuju si, že jsme jednou nějak přišli pozdě, tak jako to dětská 19, někde pět no, minut. No, Pamatuju si, že tak jste nám to řekla, ale jako krásně, slušně ale tak, že už jsme prostě nikdy pozdě nepřišli, pak, když to nebylo, já nevím, že vám praskla voda v guma u auta, jo, jako, že opravdu... taky se tak vymlouvali někdy. <laughs> ano, taky známe, ne, ale že už v zásadě jako se nestalo, abychom to zopakovali, <laughs> prostě to stačilo jednou. Mění se, protože toto se nemění, vy jste použila nějaká třeba starší skripta plus zkušenost a… Já mám pocit, že z toho pořád vycházím a dál, a do toho se ale přece mění doba a herectví. Hrajete s malými herci, jsou v něčem jiní, nebo je něco, co se nikdy jako nepohne v tom herectví a je pořád stejné? To, co je stejné a co se mění? No, já myslím, že divadlo, když pracuješ v divadle, nebo když herec pracuje v divadle, že to je takový základ. Já tomu říkám, že to je, jak když se učíte skákat na trampolíně a když se naučíte skákat na trampolíně, najdete si tu techniku, tak pak můžete skákat tři metry vysoko. Víte, že to prostě ten odraz umíte. Tak to já říkám, že divadlo je základ. A co se týče toho mládí, na které se mě ptáš a které já teď sleduju, tak si myslím, že mnozí z těch mladých kolegů neprošli tady tím tréninkem a rovnou třeba naskočili do nějaké práce dlouhodobé třeba těch seriálů a tam je to dost semele, takže oni se nestačí naučit ten základ, to, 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 to řemeslo. A to mě trošičku vadí, takže teď se s obavami dívám na tu mladou generaci. Já chápu, že život je těžký, musí vydělávat na živobytí, to všechno chápu, ale když se mi ptáš na to řemeslo, tak mnohdy ho nevidím, mnohdy jim nerozumím a možná, že ani oni nevědí, co hrají. Abychom uzavřeli to téma, řekněme, učení, učení se, posouvání se v profesi, v řemesle. V každém, to se většinou váže k mládí. Chodí se v mládí do školy, pak se dělá ta práce. Ale v naší profesi to je trochu jinak, aspoň by být mělo, si myslím. Je něco, co byste učila v pozdějším věku, co si říkáte škoda, že teď se tohle neučí, nebo jinými slovy, co jste se třeba naučila až dávno po tom, co jste učila v herectví? Jako až to může jít? A nebo, se, nebo špatně uvažuju, já nevím. No, já si myslím, že v herectví se člověk nejs nás učí v tom mládí, protože je otevřený těm, těm, připomínkám nebo těm, těm nápadům nebo tím, čím ho ten profesor třeba iniciuje. Ale já v tom pozdějším věku, kdy jsem začala třeba dělat hry, kdy jsem sama na jevišti, jsem pochopila, že největší nepřítel je na jevišti tréma a že musím vždycky to, tu, tu hru, to téma zpracovat tak, abych tu tu tremu omezila, že vlastně je strašně důležitá odvaha. Hmm. Na to je vyště vejít s odvahou a nepřipouštět si, že to může dopadnout špatně. Ale to mladému člověku těžko říkám, který se třeba třese hmm. v portále. Tam říkám jenom se připrav, rozmluv se, třeba se i zacvič a vejdi. Ale dneska vím, že je k tomu potřeba veliká odvaha. Myslím, Eliška Balcerová, to musím říct posluchačům, mává už asi druhému člověku na ulici. Prostě sedí v třetímu zamávala. Takhle vy znáte celou Prahu, Eliško, patrně tady. Já nevím, vy ale možná, že oni mě poznali. A teďka tady mává, tak nevím, kdo tady je známější, jestli jde na ulici nebo vy, ale Ty seš se. zády, ty máš čest. Ne, ten, fakt, to na fakt je krásné, je to živoucí přímo. Eh, rozumím, prostě ano, no, to je ta další věc, hrát sám na jevišti. To je taky disciplína, která se logicky neučí, když máte třídu šesti, deseti žáků, co by tam hráli sami. Takže to je taky asi další krok, být tam úplně sám, zodpovědný eh, vlastně to, všechno. za všechno. Podstatě, za za rytmu, za tempo, za, za to vlastně, jak ta hra se bude vyvíjet jak to v tom večeru povede a je to krásný. Myslím, že do takové věci může vstoupit člověk jenom v určitém věku nebo s určitou zkušeností, už s velkou zkušeností, protože je to dost těžký být sám nejvyšší třeba hraje hru, kde jsem dvě a půl hodiny sama. To je můj báječný rozvod, nebo třeba něco, ten, ale třeba, byla to i třeba ano. Maria Kalasová. Takže e, tam je potom taky důležitý se tak osvobodit, že a to ty umíš. Já, já to s radostí sleduju. Pracovat s divákem nebo s tím, kdo stojí proti tobě a dovedeš je investigativně vzít do hry což je hrozně pěkný. Že třeba, když někdo osloví, tak tě to, tak tě to Já jsem nedávno hrála můj báčný rozhod a tak jsem si posteskla. Dovedete si to představit, že mě opustil manžel a nějaká paní řekla, dovedu. A pak mě manžel napsal jako v tom dopise, že, že mě, ať já zařídím ten rozhod, že on to zaplatí. A tam zhozol to je jak u nás doma. Takže to říkám, Lidi táhnout, to lidi to komentují a mě to nevadí, já si s nima povídám, protože mě to nevyruší, protože tu hru mám takzvaně v ruce. A to je strašně důležitý mít to v ruce. A to se musíš dlouhá léta učit, abys tohle to uměl, asi když se ptáš teda na to. Ano, to je to učení mimo školu. Ano, učení to, je to mimo školu. co to divadlo prostě nemůže dát hned, to, co ano, ano, musí ano. přijít až časem. Zkušeností. My jsme pořád u těch čísel, kolik komu kdy bylo, kolik let je to od školy, tak já teď dám písničku. A potom se Elišky zeptám na to, kolik mají od školy oni. To je docela pěkný číslo. <laughs> takže, takže co budete slavit za krásné kulatiny od školy? No, my z 28. listopadu se sejde téměř celá naše třída absolventská a bude to 50 let od absolutoria. A chtěli jsme to slavit minulý týden. Bohužel jedna z kolegyň dostala covid jak už je teď v poslední době, bohužel se občas stane, tak dostala tak, takže jsme to zrušili. Ona je 14 dní v karanténě a 28. už budeme snad všichni pohromadě. Jeden kolega dokonce po operaci, tak ho snad i dovezou. Samozřejmě o se nebudeme jmenovat, ale ne. kdo do toho ročníku celý patří, tedy, protože určitě no, také to bude známý my ročník. My jsme byli, nás bylo 12, z nich tedy dva už nás opustili, kolegové, a Bývalo by se nás sešlo deset, ale my jsme první ročník dostudovali studovali v roce 67 a v prázdninách nebo v létě přišla naše vojska a my jsme vůbec nevěděli, jestli začne další ročník. A v tom roce, když jsme byli v takové jako nejistotě, tak hned na začátku školního roku jeden, dva kolegové emigrovali takže zase dva ubyli. Vy jste jak deset malých černoušků. No, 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 ubývali postupně. A jeden se potom vrátil, druhý už zůstal v Americe, na toho nemáme kontakt. A takže se nás jde osm. A do toho ročníku patřil, patří nejdřív jmenu dámy, Jana Švandová, Daniela Bakerová Alenka Loubalová, to byl jeden taková, taková skupina, nebo my jsme byli jedna skupina, a já teda v, té, v, té, v tom v jednom kruhu a v tom druhém byla jistá Eva Brošková, byla tam s ní ta Lenka Loubalová, a chlapci byli e, Bolek Polívka, e, Rudolf Šterc, Jirka Čapka, e, nějaký Milan Hák, který právě už mezi námi není, a e, Petr Svárovský. No a tak e, kromě toho Milana Háka a Těch dvou emigrovaných a jistého Honzu Ružičky, který taky nás minulý rok opustil, tak se sejdeme snad všichni tak se na to moc těšíme a je to neuvěřitelné, že už je to 50 let, protože vzpomínám, že v tom ročníku, do kterého jsme nastoupili v tom září, tak nás opouštěli profesoři, kteří nesouhlasili se vstupem bojsk. Takže já jenom připomenu, kdo nás tam na té jamu učil. My jsme měli jakoby teda ročníkovou paní profesorku Jarmilu Lázničkovou, učil nás Josef Karlík, Ladislav Lakomý, Milan Dadák, a ti nás ty potom postupně museli odcházet, Protože prostě se nelíbili režimu. Takže my jsme potom tedy sice dostudovali, ale už se ti kantoři dost měnili. Ale pořád nám zůstávala paní profesorka Lázničková, která vlastně na první setkání, nevím, jestli to bylo po 30 letech, tak ještě přišla tady v Praze a já jsem jí říkala, že zkušenost s ní předávám dál a že učím na škole. A ten večer jsem pozvala. Váš ročník, nevím, jestli jste tam byla taky, tak jsem pozvala své žáky ukázat paní profesorce Lázničkové. Bylo to v Opatovické ulici ve čtrnáctce. Pamatujete? V Opatovické ve čtrnáctce. Tak jsem říká, toto jsou zase moje děti, bavím. paní profesorko, a předávám jim vaše zkušenosti dál. A pak jsem je poslala domů, protože <laughs> jsme museli slavit a to už nemuseli vidět. Určitě <laughs> potlesk na místě. Ještě máme určitě chvilku tady na ten obraz, protože já jsem se zaposlouchala a tak někam přenesla, někam kam si dál, než jsem byla na světě. A vám se vybaví, jaký, jaký jeden obraz z té školy? Bude to něco, co zkoušíte a jste na jevišti, nebo nějaký váš večírek? Jeden obraz, který je nejsilnější, ale myslím celé té party, nemyslím váš třeba soukromý. Z no, já si vzpomínám, že e, já jsem byla tehdy strašně polichocená, protože v prvním ročníku na konci prvního ročníku jsem e, já jsem tam měla silný ročník dívčí. Chlapci ty byli ještě takový nedozrálí, ale holky byly už dost zralí v těch letech. A tak jsem se rozhodla, že s nimi udělám dům do Bernardy. Obsazení jsem tam měla a krásně jsme si to e, přečetli holky v moc hezky na to, jak byli mladé, to, to hráli. A pamatuju si, že e, přišel na, te, na ty předváděčky, nebo na, te, na, te, na ty teda nebo ne, v tom ročníkovky se to říkalo ročníkovi, do Trojanovy ulice e, režisér Jan Kačer. Seděl tam s takovým nejdřív despektem, tak se prostě díval takový mladý holky a dům do ní Bernardy. a pak za mnou přišel a říkal, ty holky už nemusí dělat školu, ty jsou hotoví. To je úžasný, jak oni krásně to hráli. Tak to jsem byla polichocena a holky opravdu byly moc dobrý. A to si pamatuju, že to byl pro mě takový zážitek jako pedagoga. A možná, že dneska by řekl, že jsou to holky jako květ, což říkám velmi záměrně. Eliška Balcerová naším hostem. Holky jako květ jsem neřekla jen tak náhodou, samozřejmě a tady v Radio Café Vinohradská 12 pokývala spousta hlav, že vědí Eliška Balcerová, Iva Pazderková, Marika Šopuska, to jsou ty tři holky jako květ na jevišti Studia 2. Je to ta vaše nejnovější věc předpokládám teď? Ano, ano, měli jsme 12. září premiéru. Ano. Mě tam zaujala jiná věc, protože jsem poslouchala spoustu pořadů, s Ivou jsem mluvila, měla jsem jí tu jako hosta, s Marekou se vídám. ale našla jsem, že podobný titul se objevuje v roce 2011. Ano. To je stejná inscenace ano, ano. v jiném stejném obsazení. Jaký je příběh? My jsme ji hráli na komorní fidlovačce kdysi před těmi deseti lety už a byla to moc hezká příležitost pro tři ženy. Málo kdy se najde, protože pro ženy nejsou role, jak se říká, takže že jsme ji hráli už tehdy. A to, co hraje Marika Šopuská hrála s námi tehdy Maruška Doležalová. A když jsme to divadlo tak různě každá opouštěli a odešli jsme, tak jsme si slíbili, že jednou se na té hře sejdeme a budeme ji hrát kdekoliv, že se zasedáme dohromady. Maruška Doležalová porodila jedno dítě, řekla hned, jakmile to půjde a budu ho moc odpustit, tak se do toho dáme. No a pak zavolala, řekla, já zase čekám další dítě, takže už to bylo pět let a teď říká, teď nemůžu opustit dvě děti, to bych někomu dala na starost velkou zodpovědnost, takže sama řekla, jestli budete mít chuť to naskoušet, protože čas letí, tak si vezměte jinou kolegyně. Tak jsme oslovili Mariku Šoposkou, která sice má taky dvě děti, ale už odrostlejší a hraje to s námi a dali jsme to dohromady tedy znovu a moc se z toho radujeme, to je, ta hra je opravdu dar a po, te, po, těch deseti letech, alespoň my dvě s Ivou, protože Marika ještě zatím s náma tehdy nebyla, tak my jsme do toho jako dozráli do těch rolí, protože najednou hodně víme, o čem hrajeme, já teda obzvlášť a tak nás to moc těší a myslím, že i diváky. Odpuste mi, kdybych šla někam, kam nechcete, Eliško, a budu to naprosto respektovat, známe se, ale já jsem to slyšela i v jiném pořadu. Vlastně takový jistý, jako možná i bol, nebo něco, že, že došlo k nějaké zkušenosti. Já tu hru totiž neviděla a nevím, o jaké zkušenosti jste mluvila. že Co ta postava zažívá, že jste neznala před deseti lety a dnes znáte, ale nechci se dotknout nějakého citlivého tématu. Tak ne, se... Já si vzpomínám, že před těmi deseti lety jsme eh, byli na první čtené zkoušce a s Ivou jsme se v jednom místě obě rozplakali. A, eh, eh, pan režisér říká, tak to ne, to ne, to ne, děvčata, to musí plakat diváci, ne vy. To, to nám říkala Eliška ve škole, ano, to znám. <laughs> vy, musíte, vy musíte to překonat. A obzvlášť to musíte překonat humorem. To je dobrý se přesto přenést prostě s úsměvem na rtech a divák, divákovi to stejně dojde. A já tam říkám, vždycky jsem si říkala, kdyby se mu něco stalo, tak to nepřežiju a zažila jsem něco, že se mu něco stalo a přežila jsem to. Ale vždycky, když to říkám, to místo, tak to je docela těžký, ale snažím se to přejít s úsměvem, ale vím, že diváci už vytahují z kapsy kapesník kdyby se mi něco stalo, tak, tak, to nepřežiju. To je takový místo, které je moc, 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 složitý pro mě teď překonat, protože samozřejmě jsem mezi tím uběhlo deset let a mnohé se stalo a Iva měla to stejné místo, že se zrovna rozcházela velmi velmi tragicky s nějakým přítelem a bylo to pro ní moc složitý a to v té hře taky je, že se rozcházela s někým, kdo, kdo jí hodně ležel na srdci a tak taky to místo už má překonaný, takže teď taky vždycky říká, tak se zaseknu, uvědomím si, že to lze přežít se vlastně životem naplnělo to ano, místo ano, divadelní ano, ano, ano. Mluvila jste o panu režisérovi, tak mi to tam tak naskočilo stejná, stejný režisér po deseti letech. To nemoh, jste... nemohl dělat nikdo no. jiný, ne, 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 protože on to s náma vlastně celý prožil a, a byla jsem ráda, že tam je mužský pohled, protože tři ženský e, na scéně je dobrý, když je trošku ten chlap koriguje. A měnili jste třeba aranžma, scénu, nechali jste všechno, nebo jste to posunuli ne. i v jiné rovině než zkušenosti? No, posunuli jsme to ve velikosti jeviště, protože to hrajeme na, ve studiu 2, to je velké, velké divadlo a my jsme to měli inscenováno tak, že je tam takový rám jako obraz a jako by se listovalo zpět v albu rodinem a je tam rám a ten rám se trošku zvětšil. Zvětšily se i naše zkušenosti, zvětšily se i naše pocity možná, ale jinak v gruntu to zůstalo stejné, protože na premiéře v obou případech byla autorka Elaine Marfiová a v obou případech plakala jak želva. Říkala, mě, já tomu nerozumím, ale ta energie a ten cit jde tak hrozně z toho jeviště, že já to s váma prožívám, jako kdybych to tomu rozuměla. Naše povídání s Eliškou Balcerovou v Radio Café Vinohradská 12 samozřejmě probíhá kolem toho, co je nám nejbližší logicky, tam, kde jsme se my potkali, tam, kde náš život se protíná. A je tedy kouzelné, že náš život, jak jsem to mluvila o Honzíkovi, o vašem synovi Eliško, jak my jsme se protknuli vlastně ve škole, tak ono to začalo všechno ještě mnohem dřív, tohleto setkání. A myslím, že to je strašně hezký obraz a že do toho našeho blízkého setkání teď patří. No já jsem tady, Teresce špitala, že já se s ní znám vlastně už dřív, než se narodila. Protože eh, její tatínek Petr Kostka, můj milovaný kolega, mám ho moc ráda a hodně mi v životě pomohl, když jsme spolu natáčeli, tak mě hodně o herectví řekl. Já jsem to pak předávala jeho dceři. Tak eh, on jednou za mnou přišel a řekl, chtěl bych dělat ve Viole pořád. Eh, bylo to o e, Geraru Filipovi, kterého on daboval a jeho hlas byl spojen s Gerarem Filipem. A jeho žena, e, nebo teda žena Žerára Filipa, Filipová napsala knihu Kratší než vzdech. A byla to vzpomínka na závěrečné leta života Žerara Filipa. A Petr to chtěl dělat a řekl, že to chce dělat se svojí ženou Carmen, ale že bohužel, nebo bohu dík, to by bylo hrozně říct, bohužel, ale bohužel k tomu pořadu prostě otěhotněla. Tak se obrátil na mě, že by to chtěl dělat se mnou. Já jsem byla nadšená, říkala jsem, Petře, to jsme udělali velikou radost a sešli jsme se spolu ve Viole, pamatuju si tehdy, on mi ten text dal do ruky, byl krásný, měl to krásně zpracovaný a já jsem říkala Petře, já ti musím říct takovou drobnost, já jsem taky těhotná. <rý> Takže Tereska se narodila potom za rok na to v červnu a můj syn v červenci. A on říkal, já už s třetí herečkou do toho nejdu. To by vypadalo, že všechno mám, jsem zavinil já. Že všechno mám na svědomí, já to nejde. Takže už jsme od toho odešli a nikdo, nikdy to pak už nedělal. Takže já si prostě vzpomínám na to, že Tereska už vlastně byla u Carmen, když, když jsem odmítala Petrovi, Petrovi, tu, ten pořad ve Viole. Jak my děti vstupujeme do života herců, ještě než se narodíme. Liško, máme před sebou vlastně už poslední, poslední úsek, bohužel. Tady určitě bohužel v tuto chvíli, ale to téma bych chtěla malinko otevřít, kam se vejdem, kam se dostanem, třeba jen tak poletí vzduchem. Vy jste před časem reagovala otevřeným dopisem na jednu situaci, k tomu se vracet nechci, to je vyříkáno, uzavřeno, uděláno. Já ten dopis četla a byl krásný, uctivý, na úrovni a mně se moc líbilo to, že jste, prostě tak si to myslím, že se vám nelíbí, když se dehonestuje něco co prostě má hloubku a smysl a jen protože to třeba není dohlédnuto, to ne každý tomu rozumí, nebo je to příliš vágní, jako umění je, je méně hmatatelné, méně dohledatelné, jako co to vlastně je, tak se třeba často stává, že je dehonestováno. Tak vlastně tohle téma jsem jenom chtěla otevřít. Cítíte to pořád často? Je to doba, nebo to tak bylo vždycky? Teď v poslední době jsem to hodně, hodně, cítila, jak na tu kulturu prostě nezbývá čas. Nikdo ji vlastně ani nechce. Teď se rozdělují posty a vlastně o kultuře není řeč, kdo by měl Dělat ministra kultury vlastně ani nevíme. Je to úplně jedno, protože tam nejsou peníze. A já si myslím, že to není jenom o penězích, že to je o kultivaci toho národa přece. A zdá se mi, že v poslední době hodně byla ta kultura, nejenom kultura, ale třeba český jazyk. To, to byla, to, pro mě to bylo utrpení poslouchat v poslední době, jak všichni naši představitelé mluvili. Prostě nevědí, že jsou pomnožná čísla. Všechna data, všechny data, všechna opatření, všechna nařízení, všechno bylo špatně česky. Tak jsem si říkala, že by možná stálo za to se trošku ozvat, že náš národ je velmi kulturní a že když se budou lidi z kultury jako. Ponižovat, zesměšňovat, že to není dobře. Tak jsem se prostě ozvala, protože vždycky se ozvu, když se něco takového děje. A dá se o tom neměním bavit. Ale musela jsem to napsat. Bylo to, bylo to ve mně jako v koze. Vlastně si říkám, že to je možná ta stejná, podobná barva té odvahy, s jakou jít, když potom jde člověk hrát na ty dvě a půl hodiny na to jeviště. A je ten... snést i dvě hodiny o studii. A nebo že někdo s tím, s tím nesouhlasí, nebo že se stane vaším nepřítelem. To se nedá nic dělat. Mm. Takovou odvahu musíte najít. Ano, a takovou odvahu má náš dnešní host na dvojce, kterému moc děkuju, že tu s námi byla paní Eliška Valcerová. Aplauz. Děkuji za pozvání. Český rozhlas dvojka Rádio, které vás baví.